Zdravím, že jsou bosy i ty, co žerou vasy. Vítejte u dalšího videa ze hry GTA Online. A jdeme na to, sedíme na sebe. Já nemám money. Dáme rychle. Dáme si The Bird. Sniperku nechci, Marksman ne. Jsem si dal nightstick, ne, nebo co? Nevím, prostě je to Call of Duty PoW, Team Deathmatch. Nevím vůbec, co to je. Prostě takový budem proti sobě. Tak já jdu semka. To je moje. Cipni! Yes, kill. Dělej more gadžo. Down. Ale oni jsou tři. Svině! Jak mě voli? Hej, kdo mě zabil, ale? Oni nás zabili, cože? Co? Jak? Tak to ne, tak to ne, tak to Bang, bang. A dobře jsem jim dal, dobře. Dobře, prostě je to takový, kdo z koho, no. Prostě jen tak střílíme proti sobě. To je Call of Duty. Kill. Chci mě... Ty vole! Ty vogo! Tak tank chci taky. To ne, ne. Tank chci taky. To chci taky. Mám šanci, mám šanci. Go, Larry, go. Trefil jsem ho. Já jsem si viděla. Jo, pardon, že nevidíte trochu spodek toho videa, ale snad to nevadí, teda té hry. Aha. Kebab, bitch! Hajzle! Já ho nezabil, to svině. Jak dlouho to je? To je jenom na 10 minut. Serové. Co? Zase tank? Hajzl? To ne, ne. Bye, fugitaj. A tank je můj hoši. Ne, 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 ne. To jsi posral. Bang! Já nevím, jak se z toho střílí. Já nevím. Moment, já nevím, jak se z toho střílí. Tomu došly náboje, nebo co? Posral. Intenzivní. Jsi velmi mrtev. Kilnul jsem. Yes, dal jsem kill. Ale oni vyhrávají o 15, o... No, o 8 kilů. Mají o 8 kilů víc. Tak to ne, to se... To nedaru. Hajzle! Killshark. Ně! Nikoho nevidím, ale šiju to. Šiju to tam. Ty kráso. Oni mají další tank? No, jenom RPGčka. Co je z moje RPGčko? RPG, motherfucker! Motherfuckers! You are little bitch!
Teď se projevuje můj skill. Noob skill. Jo. Ne, já ho neviděl. Já ho neviděl, chápete to? Chápete to? Asi ne to. Našel jsem ho? Yes! Ne! Já jsem mu mohl dát ťavku. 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 Jenom poupravím kameru. Dobrý. Devítej spodek. Tomu nedaruju hajzlíkovi. Jako pojď sem, ty parchanto. Takovo. Z toho posereš. Se vykvančíš, vole. Brutalitka, bitch. Já neklonu. Jasný. Jasný. Co to měl? Minigun? Parchant. Počkejte, já jsem na ně sám. Cipni. Prdele. Jak to, že jsem na něco, on si leftnul? A to není fér, oni jsou tři! Prdele. Ne! A oni to vyhrajou. Já pro ním nemám jako šancu. Jako snažit se můžu, jak chcu. Ale prostě ho to nedám, no. Kill. Jsem měl štěstí. Kill 2. Tak. Zakempím. Tak. Jasně, a oni se spanou, ale někde úplně tam, kde já, prdele. Dáme, pánové. Jsem mi otočila kamera. A dobrý. Je to cool? Ne. Tohle já tady neuznávám, jako. Tě babči čítaj, hovado, chcipni. Fakt už, to je hrozný. Parchanti. Vůbec nemají úctu k menším levelu, jako jsem já. Jeden je tisícovka a dva jsou přes 500. No jasně, jasně, jen mi dej tu hlavu. Jen chválně dám chvilku. Se počkali, Dežo. Dežo jí, vole, zasraný. Vehikl, hajzlíci. Jasně, zastřel mě v tom autě. Proč ne? Tohle je vážně rage. Nejen kvůli tomu, že jste tady sami. Já nemůžu... Teď já hajzle. Oh, já ho trefil! Já jsem... Viděli jste to? Já toho týpka trefil raketou! Oh, tak to co bylo za skill toto? Tak to je hustý. Hlavu, jo. Ne. Jak jsem si lehne. To si nechá ta raketa prolítla i za mě. Je to tady to hoří. Ne, nechte. Hello. Heda. A prdele. Good. Go. Yes. Zabil jsem ho. Yeah. Ale vyhrávají zase o 19 kilů. Což je blbý. Což je vážně blbý. To mě fakt sere. Protože ten můj se odpojí. Co?
sespavnu. Nažere se. Zase! To je fakt hajzl. Ale tohle, vole... To jsou fakt hovada. Fakt, oni jsou tři na jednoho. Chcipni! A jednoho jsem trefil, ale... Co fakt? To... Na to seru. No, loser. Kur... No, 4800. Dámy a pánové, 26. level, aspoň to. Díky za sledování, pokud se vám video líbilo, dejte like. Mějte se krásně a jako ta želva. Čau, čau.